Čaute lidi, vítám vás u druhého videa ze hry Rally Dakar a dneska už máme licenci, takže budeme moct závodit. Pokud jste to neviděli, koukněte se na minulý díl a nebudu to dál odkecávat, dejte like, odběr a zvoneček pro další díly, jo, a my jdeme na to. Takže dal bych Star Racing, jo, a minule jsme dělali tady licence. Dneska bych zkusil závody. Nic, jdeme na. Asi nějaký mistrovci, já nevím, jasně, pochopili jsme, jasně. Takže, tady si vybereme auto, tak vybereme si to naše. Dáme registr, blablabla, jasně, blablabla, jdeme na to, ale. No tak, problémy s drátem jsem vyřešil od minula, takže by nic nemělo být slyšet. Jo, tady to, jasně. Tady můžete vidět důležité věci. Mimochodem, z komentářů, jak bylo minulé, tak správná odpověď je volant a pneumatiky, jo. Chladič nepotřebujete, to věrujete kapotu a máte to zachlazený. No. Ale co potřebujeme je vědět tady tohle stav. Jo, stav je vlastně pneumatik, protože kdybychom neměli pneumatiky, no tak daleko nedojedeme. Jdeme na to. Tak, jo, tady máte první místo, kolik vyhraje peněz. Tohle to budete moc vidět, to je vlastně stav vašeho auta, nebo vozidla závodního. A já bych to nezdržoval a spustil závod. Tak jo, nejsme srabové, dáme si první. A máme vidět stopu, takže super. Tak vyjíždíme, jo. Takže úhel 2, tak si přibrzdím lehce. Jo a lidi, když byste to chtěli hrát, důležité je nedávat brzdu a zatáčet zároveň, jo. A navíc nezapomeňte, že je i meziplyn, jo. Takže neznamená to, že jedete furt plyn, brzda, plyn. Ne. Třeba do zatáčky jedete plyn, prudká brzda, jo, zatočíte a pak zrychlíte zase pod plynem. No, tak projíždíme, krása. Jo, mimochodem, kdyby vás zajímalo, proč nenatáčím Minecraft, nevím, co se stalo, ale stalo se, přestal mi fungovat. Byly tam nějaký problémy, takže jsem to musel vymázat, ale jinak videa vám tam nechám, protože měli úspěch a nechce se mi vám to vázat. Jinak koukejte na čas je dobrý. Tak, držíme si stopu A, jo, to jsem neviděl. 50, brzda, volnoběh a pod plynem. Zase brzda, volnoběh pod plynem, trošičku si driftneme, ale kopce, nic, to se nám nevyplatilo. Takže tady máte vlastně otáčku. Jo, projedeme sem a tam. 8, 200 panel, tak to nevím, jestli nám naše auto pojede, ale dobrý. Tak, jedeme. Dobrý den lidi, jak se máte? A do finiše, já jsem se lekl. A do finiše, ručka. Dobrý den. Takže, replay dávat nebudu, ale skončili jsme 4. Tak teď víme, jaký je nejlepší čas. Nyní vám ho tu ukážu, je to zde, jo. A teda, no, lidi, já mám pocit, že to zajedu rychlejc. Tak si pamatujte tenhle čas, jak tady svítí ten player 4. A já to jdu zkusit znova, no. Tak jedem. Lidi, já vím, proč se mi to nepodařilo. Vy jste mi nedali totiž ten odběr a like, tak to změňte rychle, protože pokud to nezměníte, tyjo, je to vaše životní chyba. Dej like a odběr a do smrti se budeš mít líp. No, tak jedeme. 120, to nevím, jestli ujedu, ale jedem. Ale co musím uznat, musím vývojáře pochválit, krásná to mapa. Fakt, že jo. Jako když se nekoukáte daleko, ale díváte se hlavně na tu silnici, jo, a na vlastně, jak se to auto chová.
No ty krása, fakt, že jo, krása. Jinak, když jsem zkoušel před natáčením něco, tak se mi to auto povedlo hodit na střechu. Tady jsem to nějak nedal, zatáčka. No, zmatkuju. Lidi, mám to vzít s kratkou? Já to radši s kratkou brát nebudu. Vezmeme to tou rychlou trasou. No, jedem. 60, skakáne, brzda. Ajaj, a letím. Ne, neletím, dobrý. A jedeme pod plynem. Kolik máte? Minuta, 22, 23. No, tak snad to zvládnem, no. 26. I když, hele, to bude nový rekord. Rekord trati. Ja. No, tak jsme druhý, ale posunuli jsme se z 3. místa, ale já myslím, že 2. místo dobrý lidi ujde. Já bych šel dál. No, protože jinak bychom za tuhle epizodu nic nestihli, no. Jsem dostal achievement, hezky. No, tak máme tu druhý závod, dámy a pánové, dnešního večera. A první místo dostane 700. Takže super, kola vypadá to, že jsou ještě OK. Tak jdem to zkusit. A lépe. Tak vyjíždíme. Jedu. Sorry, já si představuji, jak ten motor zní. Jak mi nefunguje zvuk, tak to musím imitovat. Kurňa drátek, já snad zítra budu mít svátek. No. Tak, krásně. Trošičku pod ručkou projedeme hezky. Tak, krásně. Jo. Tak, jedem. No, do zatáčky další. Pardon, že moc nemluvím, já to moc komentuju, protože se hodně soustředím, abychom měli dobrý čas, hodně peněz a mohli si koupit další auto. Protože já, co jsem se koukal a měl jsem nahráno, tak je tady fakt dobrý auto a to bych s váma rád koupil, projel a popsal vám vlastně, jak auto funguje, protože věřte mi, to se vám hodně v životě bude hodit, pokud se budete nechávat dělat řidiče. A lidi, uhněte, jedem. No. Na první pokus. 2. místo taky ujde. Tak. Koukám se na čas a budeme muset končit. Takže dámy a pánové, já moc děkuju, že jste se koukali. A u dalšího videa. Čau!